co mě ještě přitom napadlo, ještě chviličku, jo? Já vždycky tak mikrofon zavím. Nadechnu se, uvolním se. Ne, já už jsem starší dáma, já bych zapomněla, co jsem chtěla říct. Já jsem jenom chtěla říct, jak vy máte ty požadavky, jo? Představte si, lidi, dřív ti muži ženám zpívali pod oknem. Prosím vás, kdy naposled vám nějaký chlap zaspíval pod oknem? S kytarou, no dobře, ale kolik mi to bylo? To mi bylo nějakých 17? A od té doby já teda si nepamatuju... Vymřeli. No moment, žádný vymřeli. Já se zeptám, kdy jsi naposledy zahrál ženský? Já své ženě zpívám. My jsme si už tady s panem moderátorem dneska v šatně řekli, že zpíváme velmi často, aniž o tom víme. A už jsme teda dva, to je pravda. Jo, a teda pardon, v tom případě neadresně pan moderátor zpíval před zhruba 15 minut, ale já nevěděla, že to bylo pro mě, tak děkuji. Ano, bylo to pro tebe. Já jsem se styděl, to jste poznala. Ne, no, já jsem no, týba. Moje žena tak říká, co pořád tady v koupelně víješ, já povídám, no pro to je zpívám, že a to já zpívám pro své kolegy. No, pro všechny, každý, kdo je kolem, tak zpívá. Že já když vyjdu ze dveří, tak z kanceláří se ozve, ahoj, už seš tady. Protože mě poznají dokonce paní uklízečky, mě zvolí. Zdraví a říkají, dobrý den, to je tak hezký, že nám zpíváte k té práci. A my taky se stává, že občas pískáte místo toho. Ano. 1 200 000 lidí. Tolik lidí nepotkáte za celý život. Najednou na vás koukám, takhle otevřu hubu, 1 000 000 lidí to vidí. To je pocit příšer, přímým přenosem. A já jsem vám měl z toho téměř perverzní radost. Jak se tam s těma lidma můžu hádat, jak prostě je můžu... opravdu, poněž já jsem hájil svou pravdu, že ano, o tom já jsem přesvědčen, že ano, žádný kompromisy ne, takhle normálně my, když spolu budeme hovořit, tak pochopitelně vstřícně, budeme vzájemně si ustupovat, řekneme ano, máš, Kateřino, pravdu, i když si myslím, že třeba ne, že jo, a tak dále, a tak dále. Tam ne, haha, kde pak? Tam baba na mě, že? A já to, že jo. A to byl, proto to byl takový dobrý a hodně silný. A to byl právě ten... Tam vidíš malý transparentý proti mně. A on spadl se štafy. No jistě, samozřejmě. To bylo daleko agresivnější, co pak tady. Můžete se samozřejmě zeptat. Ještě jeden pořád. On se nakazil už. Ne, ode mě, ne. Ještě je další takový pořad. Já jsem tam dělal odborného poradce. Ten pořad se jmenoval Tabu. Tabu a tam vždycky byli v kleci zavření a jestli vyleze nebo nevyleze. A zpovídá ho nikdo jiný než Zuba, že jo, Šmucle. A já jsem dělal odborného poradce a potom tam jeden chlap napsal báseň dokonce, divák, nebyl s tím spokojen. Napsal, já jsem málo perverzní, nechtějí mě v Tabu, budu muset znásilnit nějakou starou babu. Potom ty své zrůdnosti budu říkat zbudky a prozradím na sebe ty nejhorší skutky. Budu hvězdou večera, když znásilním Šmuclera. Škoda, že dneska není neděle. Divácká poezie. Tak, divácká poezie. Matěj, to je jediný člověk, který mě neskáče do řeči dneska večer. Ještě se ostýchá. Já to ne. Matěj, pojďme úplně k něčemu jinému. Já jsem se i pana doktora, i paní doktorky ptal, jaké je jejich nejobyčejnější, nejoblíbenější jídlo. O, tady padala taková ta lososový tatara, že jste povídala. Klokan. Prosím vás, kdo jste papal klokan? Papal jste někdo klokana? Jasně, jo, klokan je úplně běžná strava na Slovensku. Já nevím, ono se to totiž slovensky neřekne klokan, to se řekne kengura, že jo? Jak? Kengura. Ono to je kangaroo, že? To je... Kopírovali od slova. No tak samozřejmě. Pozor, ale klokan je čistě české slovo. Klokan. Ano, to je čistě český. Jaký vy máte čistě slovenský slovo nějaký? Mankuš. Čučorětka, ťaba. To je taky od někud vzatý určitě. No nic, mlčíme. Povídejte. Tam zněla nějaká slovenská slova. Povídejte. Veverička. Koho? A co to znamená? Rampouch, cencůl. Cencůl. No ale rám. Taky ne. Cencůl. To já doma budu za hvězdu. No to je krásný. Cencůl, co jsme rozhovedali.
No, slovička, no, ne, ano. Se k tomu to jsme se dostali, vidíte? Ne. Co my jsme to? Morčacie rezně. Morčacie rezně, totiž ano. To je morčete, že to je zmrzlé. No typicky, ale pozor. Vy se smějete. No to se nesmějte. Čech, když přijede na Slovensko a neumí slovenské a vidí jídelní lístek morčacie rezně. No jasně. Tu živou morčacie. No ale pozor, počkejte, on se směje. Ale já jsem se své slovenské kamarádky Blanky ptala. Dobrá, tak jako ty říkáš, že morčacie rezně jsou teda z té krůty, z té morky. Jak byste řekl, kdyby byly z morčaté? A ona říká morčacie rezně. Byly by menší. Ano, a k tomu Matěj podotkl, horší by to bylo na poznání, kdyby to byly morčacie medailo. No. A tam už bychom byli nejistí. A co ještě jsme to říkali? No, my jsme se rozprávali o tom bramboráku. U nás se to hovorí harule, nevím, jako u vás. V Bratislava je to možná nějak jinak, ale já jsem zase do Slovenska, takže tam je to harule. Ale to... Čechách to má asi 8 různých. Ale u nás to má více rolan, právě tento by tak utkvěl, ale to jsme to ještě také. Ještě rovnošata a stejnokroj. A rovnošata. Ano, rovnošata je totiž daleko přirozenější než stejnokroj. Ano, právě jako já jsem se smála svému slovenskému kamarádovi, že jako vy říkáte rovnošata. On se tak na mě podíval a říkal, ale to je relativně dost moderní slovo, na rozdíl od vašeho stejnokroje. Co pak jako vaši vojáci chodí v nějakém kroji a měl úplnou pravdu. My na slovenštinu tady utiskujeme. Ano, utiskujeme. Povězte nám. Zase ti Češi tady utiskujou. Povězte nám, proč vám chutná whisky. Velmi těžká otázka. Je to tá whisky? No nevím, naozaj teraz nevím. To bylo... Asi někdy na vysoké škole. Možná jste samou. No. No pardon, teda nevím, jestli na vysoké škole stipendijní rozsah dovolí dávat si visku. Já myslím, že ne. Já si myslím, že každý, kdo si zažil ty študentské časy, tak tyto věci si tě takisto velmi dobře pamatá. Čo keď nebylo na nič. Umělecká škola tak hezky zpívá ta Prostěchové. No jo, tak dobrá. Když nebylo na nič, tak bylo na visku. Tak bylo na nič. Po dvě skripta na jedě. Jo, to je pravda. To si učím od kolegy, že jo. Představte si, že Stevardka v letadle z New Yorku do San Franciska neví, co je to visky. Já jsem říkal, asi mám nějakou blbou výslovnost nebo co? Tak jsem jí ukázal potom jídelní místo, oni mají pouze dva druhé, a je to buď skoč, anebo bourbon. Ale whisky nepoužívají. To je asi pravda. Bourbon. Ano, jako... Já jste si radši skoč, že jo? Já jsem si skoč. To druhé tak evokuje nějakou takovou zase potrebu. To jsou starosti. A Slovensku si potom tady skocko, říká, ní je bez kocky. Já jsem, jak jste říkal ten bourbon nebo skoč, jo, tak mě napadlo, jak ti dva policajti, to je z úplně jiného soudku, jak ti dva policajti staví kamion a koukají do těch papírů a ten jeden druhý mu říká, hele, to je jasný kontraband, to je úplně jasný, protože ten chlápek říká, že veze džem. Tady v papírech vidím jam. A ten auták je plný nějaký marmelády. A Slováci tomu říkají lekvár. No, to jsme taky říkali. Jo. A oba byli oblečení do stejnokroje. No vidíte, to je rád. Ředitel toho kulturního zařízení, nesmírně sympatický, vám říká, že máme hovořit 100 minut. Stopujete? 100 minut. Dobře. Kolik ještě minut můžem? 40 sekund. Přetahujeme, nevadí. No prostě, nesleduje to. Co přidáme samozřejmě. Takže vy už se v podstatě jdete loučit. My dáme na závěr ještě jednu píseň, mohu tě poprosit. Jasné, takže do tretice mám rozprávkový dom. Pod nebom
nikdo netuší, jak ti sluší ta obloha v tom ovzduší, tak blízko hvězd a oblakov. Mám rozprávku vítlou, ten dom je celý tvojím zrkadlom. Sladký sen se podobá. Mám rozprávku vítom, ten dom je celý tvojím zkapom. A nikto neduší, jak ti letmý sumrak prší, na tvoju tvár v tom ovzduší. Som tajně tvojím vám děkujeme, že jste přišli, byli jste výborné publikum a pevně věříme, že se s vámi zase někde uvidíme. Mějte se moc hezky a dobře.